digitální pilování, letání, jazyky posudků a tak dále. Ano. Jako digitální reprezentant této školy si hluboce cením všeho, co naše škola představuje. Věřím, že tato škola není pouze místem, kde se sbírají fakta, ale také kde se buduje silná osobnost a charakter. Se svým zkušeným týmem pedagogů a moderním technickým vybavením se snažíme poskytnout vám všechny nástroje potřebné k úspěchu. A nyní s potěšením předávám slovo našemu řediteli, který vám blíže představí, co vás všechno čeká. Na to, aby jsme se stali školou 21. století. To znamená, schválně proto jsme tu avatarku dali na začátek, protože to je umělá inteligence, která ty. Takže jsme si takové vize, takové kredo dali moji zástupkyni pro teoretické vyučování Monika Varačová, zástupce pro odborné věci a odborné praxe je pan Dočík a vrchním mistrem člověk, který se stará o organizaci praxi a Šibut Dalibor. Má škola název, nové logo, novou strukturu oboru. Učitelé odborní, kteří nám tam přišli učit, to jsou všechno učitelé z praxe. Kovná poradkyně, paní Telečná Venuše, na praxe, Papeníkovou, pak autorkou prezentace. Takže věřím, že se tady, když se tady vyučíte, dostanete maturitní vzdělání a další, že tady v Jablunkově zůstanete třeba. Takže my máme takovou naději. Myslím si, že naše střední škola je na vysoké úrovni. Dostala se podle mě z popela, tak jak ten Fénix, jak to mají. To, co se povedlo minulý rok tady našim studentům, tak to stálo za to. Tak věřím, že v tom budete pokračovat. Vám studentům, ať se vám daří, hodně trpělivosti a hlavně zdraví. Děkuji za pozornost. Jsme členy automobilního Moravskoslezského klastu. Jsme mistři České republiky programování průmyslového robotu. Středoškolské vzdělání v Jablunkově na historii 100 let. Následujte 2 minuty.